Dnes o amerických volbách, prostřenu, ale i Karlu Gotovi Úterní top star startuje, vítejte u něj. Už za pár hodin se rozhodne dlouhý boj na život a na smrt. Hillary nebo Trump? Celebrity mají jasno, že ženu chtějí za svou prezidentku Jennifer Lopez, Beyoncé nebo Katy Perry. A jednoho z nejbohatších mužů by zase rádi v čele Spojených států, Clint Eastwood nebo Mike Tyson. Tenhle boj ale sleduje celý svět, včetně České republiky. Lucie bílá musela na poslední chvíli zrušit kvůli zdravotním problémům dva vyprodané koncerty ve vysočanské aréně a to se jí pěkně prodraží, spekuluje se až o 3 milionech korun. V tomhle případě ale několikanásobná slavice upřednostnila zdraví. A teď už rychlý přehled zpráv. Věděli jste, že architekt Jan Kaplický navrhoval kromě budov i šperky nebo oblečení? Pro mě to bylo překvapení. A ještě větší překvápko je pro mě to, že svojí manželce navrhnul model, který světu odhalil půlku jejího pozadí. To mě by doma spíš navrhli kombinézu. Karel Gott byl opět v nemocnici. Obrátil se na specialisty kvůli dlouhodobým bolestem zad a operace byla nevyhnutelná. My jsme dnes s mistrem mluvili a podrobnosti o jeho operaci i o jeho aktuálním zdravotním stavu má přímo od Bertramky kolegyně Michála Široká. V 71 letech u nás svou show poprvé předvedl Rod Stewart. Mezi diváky koncertu Brita s typickým chraplákem nechyběl Tomáš Kraus. Sestava speciálního prostře na tento týden je skutečně pečlivě vybraná a už první dva odvysílané díly stály za to. To nejlepší vás ale teprve čeká. Málo který hostitel totiž uvítá své hosty doma jen v trenkách. To by ale nebyl Pavel Novotný, aby si nějakou tu specialitu nevymyslel a chybějící kalhoty jsou jen začátek a teď už klasika všech klasik, kterou ocení všechny generace chalupáři. No a potom už vaří šéf z Deňěk to si užijeme všichni. Krásný úterý večer.